Takže hodně vítám dalšího videa. Tentokrát se podíváme na díl, ve kterém se z Homera stane barman a nahradí vočka. Jak ta epizoda skončí, na to se dneska podíváme. Jdeme na to. Co to děláš? Kopu. Proč? Dělám jámu. Na co jámu? Abych kopal. Tak to jo. Neboj, Marči, já zjistím, co má za lubem. Děti nemají mít tajemství. Nazdar, mladíku. To se to dneska kope, není liš pravda? Jo. Jo. E máš nějaký speciální záměr? Ani ne. Takže bys neměl nic proti, kdybych si začal kopat svoji vlastní jámu. Když chceš. Mohl bych. Co ti brání? Vůbec nic. Oh, oh, oh. Píchá mě na prsou. Kde je defibrilátor? Ustupte. Oh, tahle věcička se vyplatila. Marte, tohle je doktor Kaufmann. Je to speciální povídací doktor. Já jsem Bob. To je ale pořádná jáma, co kopeš? Díky, Bobe. <laughs> Víš, v jámě se dá baječně schovat, když se lidé hádají. Křičíte na sebe někdy u vás doma? Tatík pořád vyzvává, že se po něm vozí běloši. Aha, Jestli budeš takhle pokračovat, tak se prokopeš až do Číny. A to se může klidně stát. Ti američané si nedají pokoj. Co asi chystají teď? Já je zastavím. Já jsem silný. Jsem velký humungus. Všichni víme, že jsi velký humungus. Já chci jenom říct, že... Je... chceš pořád něco říct? Homer, má ta historka nějakou pointu? Jo, nakonec jsem se stal králem Morloků. Morlokové jsou z budoucnosti. Chceš říct, že jsem máš? Jestli je to pravda, tak jak můžeš vyprávět věci, u kterých jsi nebyl? Jo, jak svěděl, že tě špízujou Číňani? No to jsem vydedukoval. To je ta nejblbější historka, co jsem kdy slyšel. A to se přečetl kompletní edici Sladké snění. He, už vás má plný zuby a těch vašich historek pod psa taky. Smůla, chlupáči. Já to doma schytám. Díky moc! Přestaň fňukat ty kafaři. Buď rád, že jsem tě sem vůbec pustil. Ty si poslední dobou hrozná, ty Tohle odvoláš! No vidíš, jako bych to neříkal, pořád na nás máváš tou svojí brokovnicí. A nadáváš nám do blbců. To si nezasloužíme. A divíte se mi. Každý den je to pořád dokola. Čepuju piva, do nekonečna mlátím prázdnou slámu a nikdy jsem od vás nedostal tuzer. Možná bys ho dostal, kdyby ses občas usmál. A co je podle tebe tohle? Ježíš, to už nedělej. Co si to namlouvám? Naposledy jsem se smál, když jsem prošpikoval krysu sekáčkem na led. Vzpomínáte? To byla parádní trefa. Mm -hmm. Kdy mě jen přešla láska k řemeslu, když jsem byl ve škole pro barmany, ležel mi svět u nohou. Hele, kde se tu vzal ten obraz? Nedávno jsem ho sem pověsil a jsem moc rád připomíná mi starý časy. Jo, Pingatonská univerzita. Někdy když o té škole mluvíš, tak je tvůj hlas plný, jak bych to řekl, plný něhy. Jo, možná by se tam, jak to vyjádřit, měl vrátit. Co je to za slovo, co mám na jazyku? Eh, jo! Výlet na Almu Mater by mohl oživit moji lásku k obsluhování ožralů. Ale kdo povede bar, když budeš pryč? <hý> Já ho vemu. Vyber si mě, vočko. Ne, mě, kam se hrabe Hele, chlapi, mě je fuk, kdo z vás dál do čůra. Nebo ne? Juchu! Moc se nenaparuj, měl si vítr v zádech. A kdybych chtěl někdo bramburky nebo jinou volovinu, tak ho pošli k čertu. Provedu, můžeš být naprosto klidnej. Hmm. <laughs> Hej, co blázníš, já za to musím platit. Ne, očko, to si pleteš. Lidi platí za pivo tobě. No nic, už musím mít. Ne? Ah. Neříkal jsi, že musíš jít? Ah. Pingletonská univerzita. A ah, je to pořád stejná brána. Panečku, a pořád stejný hodiny. Zákaz pití před pátou. Páni, kdy tu očko naposledy utíral prach? Homre, ještě jedno. Homre, můžu si sem nosit jídlo od jinut? No já nevím, co by tomu řekl Vočko. Ale na druhou stranu, Vočko tu není. <tějí> teda, Homre, ty jsi nejlepší. No, v... No, v... No, v... No, ho, non, omlouvám se. Za co? Fleky od kečupu ještě nikoho nezabili. A teď už dost řečí, jde se trsat. Man head, had a saw. But to make a co je s tou muzikou? Jen klid. Musí se do toho praštit, jako když pobízíš koně. Pije! Au! Jo! To je krve jak zvola. Nestalo si ti nic? Dobrý. Tak, ví někdo, kolik grenadíny se dává do kosmopolitanu? Žádná. Do kosmopolitanu patří brusinkový džus. Ty, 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 ty. Počko si zlak ze staré školy. Halo? Chci mluvit uh, s panem Znusinudlem. Chce s jméno Olí. Jú, Barte, vystřelíš si ze mě, co mám dělat? Zeptej se, jestli tam není Olí Znusinudle. Já to nechápu. Zařvi, olíznu si nudle. A pak? Kašli na to, mre. Pane profesore, práce barmana už mě neuspokojuje, když, když jsem prvně viděl film Podmírák, došlo mi, že je to můj osud. Ale teď už o tom pochybuju. Nesmysl. Vy jste se narodil s pípou v ruce. Problém bude zřejmě jinde. Popište mi jedním slovem váš lokál. E, třeba hnusný pajzer? Zkuste to jedním slovem. Tak v tom případě putika. Pak není divu, že vás práce v takovém prostředí deprimuje. Jestli vám můžu radit, vylepšete svou putiku a vylepšíte si psychiku. Lepší putika, lepší psychika. Hmm. Jen se podívejte. Proč hladina se třpítí jen? Jsem na smrt nemocen. Dá dá se s tím něco dělat? Ne. Leda, že byste měla lék proti rakovině. Máte lék proti rakovině? Protože to by bylo skvělé. Bohužel nemám. Sbohem, bočko. Sbohem, profesore. Eh. Halo, nebylo by lepší sundat si před koupáním boty? Pane profesore? E. oh. A. Ah. Vočkou hmm. v této epizodě navštíví Univerzitu Swigmore. Ta je parodí na Skidmore College. Já si šlapu ulici musím otevřít bar. Zpívám, co mě napadá. Koukni na toho psa. Co? Kuligáni! Demolujou bar. Vočko mě přerazí. Uh. Čau, Homre. Ty puberťa, jeden. Au, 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 au. hej, přestaň, přestaň, to jsem já. Ježiš. Bočko, demoluješ svůj bar? No tohle. Skoro jsem omdlel, ustál jsem to. Co to děláš? Můj profesor říkal, že když to tu dám do pucu, vrátí se mi Elán. A navíc to tu bude hezký. A teď ti představím člověka, který udělá z téhle knajpy moderní podnik. Jsem Formajko, démon designu. Čau Formajko. Ne, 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 nejmenovat, prosím. Pardon, je to sympatiák. To není fér. Zrovna, když se ze mě stával nejlepší barman na světě, tak mi všechno vzali. Doleju, pánovi? Nech tu celou flašku. Cigaretku. <coughs> oh. Hele, je mi fuk, že nemáš kam jít, ale tady mi spát nebudeš. Aha, ani ne koukněte na vočku v bar. Je, yeah. vypadá to jako základna ufónů. Úplně vidím, jak odsaď vybíhají ufóni. Co vy na to? Počkejte! Ta fronta se vůbec nehejbe. Jsme přece vočkovi kámoši. Hej, hej, Jste na seznamu hostů? Víš ty, kdo já jsem? Pořádku vlasto, to jsou VIP. Ty máš ženský jméno? Jo? Vítám vás v Emku. <laughs> no, co říkáte novýmu podniku? Vypadá to tu jako v nepříliš vzdálený budoucnosti. Jo, líbí se vám tu? E Hezký králičci. Jo, ale tenhle se nehejbe. Eh, vyměňte sedmičku. Proč jsou tu všude ty oční bulvy? Co mají jako znázorňovat oči? To je PMK. Postmoderná. Postmoderna. Tak jinak, samoučelná úchylárna. A -a. A -a. Kde jsou barový židličky? Na stropě. To je síla, co? Jo, dobrý, přihraj sem, Dafa. My už Dafa nečepujeme. Máme malajský pivo, je lepší než Daf. Je ze sojový omáčky. Jo, dobrý, přihraj sem Dafa. Hej, Formajko, tohle jsou mý nejmilejší štamgasti. Aha, nazdar. <tipulý> Nechcete se seznámit s mladými modelkami? S modelkama? <tipulý> no, bodej. Dělejte, že tu nejsme. Počkejte, vy jste všechny z Ruska? Da. A opravdu se vám líbím? Da. Co na tom kyslíkovým baru všichni mají? Asi mám kesonovou nemoc. <tějí> Leny, stoupni mi na hrudník. pasti, ten designer musí mít okolečko víc. A dost. Řeknu vočkovi pěkně odplist, co si myslím. Po Černobylu mi začal odpadávat penis. A penis je ruský. Je... Chceme zpátky náš bar. Jo, tohle je blázinec. Mezi těma lidma si připadáme jako nuly. Mohli jste se dobře bavit, kdybyste zůstali ve tmě. Aha, tak ty se za nás stydíš. Z tebe se vyklubal pěkný ksindl. Co? Tohle si očko bombardák nenechá líbit. Z toho křiku přestávám být nadržená. Aha, vážně? Tak a dost, mílo, stáňo. Vyhoďte toho šupáka. Já se vyhodím sám, děkuju. pokud vím, tak jsem měl klobouk. Troubové. Co to děláš, tati? To je snad vidět na první pohled, ne? Předělávám naši garáž na hospodu. Takovou, jakou mýval vočko. To je dost náročný způsob, jak se pomstit dvočkovi. Nejde mi o pomstu. Chci jen tomu zrádcovi ukázat začet toho loket. A teď mi pomoz přidělat tu mušli. Nádhera. Provozovat bar je práce na plný úvazek. A ty neděláš pořádně ani svoji práci. Jenže když se pro něco natchnu, tak to dotáhnu až do kolce. Otče, kde mám nohy? Odče. To je vážně zajímavé. O čem se bavíte? O něčem zajímavým? Právě jsem srovnával Kurosavovi a Hercogovi filmy. Aha. Pokračujte. Moje dieta mi umožňuje minutu denně jíst podle libosti. Moje kosmetička mi dává botoxové injekce do hlavy, krku a pupíku. Eh. Zdravíčko, tak eh, co je novýho? A jo, vy voláte z mobilu, jo. Jo, žádný dráty, to nemám. Začíná zápas! No to se mi snad zdá. Já děláte? to sleduju, no tak. Pokud nás nechcete naštvat, tak to hned vypněte. Kde jsem to přestal? Ještě, že a nevidíte tu spoušť. Ale já tu jsem. <tějí> Odkopal jste věrné Štambasty půli bandě bezduchých snovů. Ale za ty tuzery to stálo. Opravdu, vočko? Tak se podívejte. <tějí> Vy se mi posmíváte, jsme přátelé. Správně, pardon. Sláva, sláva, Houbrovi, do smrti už nepákneme Sláva, Počko, ať se, se svým barem víc padne. To se musí pořádně spláchnout. Vrchní, měl to být přece tvůj bar. Je to rodinný bar, že jo, děti? Už můžeme jít spát. Až budou všechny citronky pěkně nakrájený. Ale vy je vůbec nepotřebujete. Moje holčička by hajala. Asi už mluví ze spaní. Oho. na co si to hraju? Já nejsem počko bombardák. Ah. Jak jsem mohl vykopnout svoje kámoše na ulici? Kde se teď chudáci nalámou? Co to má znamenat? To je teda název! Leopard svěží nás, snídaní den začíná, když si dáš koplyhy, celý ril se hrdina, celou zemlji mám hlasy, nemej si, si a teď za sebej! Jak jsi přemluvil Ariem, aby hráli u tebe v garáži? jsem jim, že je to benefice. Myslíš, že zachraňují deštný prales? <laughs> <laughs> eh, <laughs> paka. Ah, uh, bomba! To byla bomba! <třík> <třík> Michael, určitě jsou to milionáři. Jasně. Kdo jiný může mít bar v garáži? Hej, chlapi, dělejte mi křoví. Nejde mi to, když se dívá. Tak co? Chce se ti? Už ani ne. No tohle? Nemůžeš si jen tak otevřít bar. Řekl bych, že už se stalo. Ale to je nezákonný. V rodinném domě nesmíš provozovat bar. Bar? Jaký bar? Tohle je lovecký klub. V Ve kterém je podle zákona povoleno podávat nápoje osvěžujícího charakteru. Lovecký klub? Vy jste nás obelhal. No. Uh, Michael, ne. No. To není náš styl. Máte pravdu. Zrecyklujeme ty střepy a padáme. Profesor na této univerzitě paroduje Charlesa Kingsfielda. To není fér, tati. Proč má kvůli tvému sporu s Bočkem zahynout nevinné zvíře? Zákon je zákon a hotovo. Tak, brusinky, nádivka, brambory. Pojď, krocané, máš tu společnost. Ty myslíš, že ti ten krocan vleze rovnou na talíř? A proč ne? Hmm. Pst, Liza. Bočko. Poslyš, já nemám rád tebe a ty nemáš ráda mě, ale oba chceme zabránit zastřelení krocana. Vy mě nemáte rád, já vás ano. Vážně? tak tě mám taky rád. Na, vev si ubrousek. Kroca ne, hudry, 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 hudry. Nikdo ti neublíží. Dobře, a teď už ani muk. Náš signál bude. Tohle ptačí volání. Au, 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 do je ne. U, u, u. Dobře, tak radši do a, a to je vlastně docela příjemný, potom, potom rozkroku. No tak, Krocané, kde pak si? Krocan je jediný zvíře chytřejší než člověk. Co pak je tohle za ptáka? Krocan! Táta toho ubohého Krocana zmasakruje. Neboj se, vyplaším ho touhle vábničkou na pumy. Vývarně. Je. Kočička to koupila do nohy. Tati, postřelil si vočka. Cože? Tentokrát asi opravdu omdlím. A, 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 au. Krucinál. Jak se vám povedlo vrátit bar tak rychle do původního stavu? To je hračka, když to svěříš odborníkům. Těm, co se dají najít ve zlatých stránkách? Přesně tak. Promiň, že jsem tě postřelil. Ale to nic. Můj táta vždycky říkával. Každý to jednou musí koupit. To jsem ráda, že jste se konečně usmířili a můžeme společně oslavit den díku vzdání v tomhle baru. Kdo pozval ty hipíky? To já. Lušíš Ariem omluvu za tu ekoboudu. No dobře, omlouvám se. Ale deštný prales zachraňovat nebudu. Nevadí, dobrou chuť. Musíme poděkovat Michaelovi, Petrovi a Majkovi, že nám věnovali toho krásného krocana. Který je celý stofu, Stofu a zlepku. Díky bohu, že jsem najedenej. Ochutnej, Bárte, cítíš ten tvárok? Mm, mm. oh, oh. mm. A já děkuju, že můžu trávit den díků zdání se svojí rodinou, nezávislými rokery a svým oblíbeným barmanem. To je pro tebe, kámo. A tohle pro tebe. Tak jo? tohle je konec epizody, snad se vám to líbilo, za mi to byla jedna z těch slabších epizod z těch novějších sérií, když tak napište do komentářů, co se vám tady líbilo, za mě to byla opravdu slabší epizodka. Tak jo, je to všechno a od dalšího dílu čus.